Takže ahoj, já vás zdravím u tohoto videa. Je trošku netradiční, než také, jak je znáte ode mě normálně. Rozhodl jsem se to zkusit, tak uvidíme, jak to půjde. A momentálně se nacházíme na poli, dneska sečem řepku. Momentálně kolem 7:30. Včera a předevčerem u nás napadlo kolem 10 mm, 15. Tak jsme si mysleli, že to vůbec nepůjde, zkoušeli jsme to kolem tý druhý, jedný druhý jsme to měřili, mělo to 11,5. Tak jsme si řekli, že asi to necháme na zítra, ale pak začalo svítit a tak takové jsme teda šli domů a za hodinu jsem doma a za hodinu telefon a co děláme, jestli nechci jít do práce, říkal mi, že mi to nevadí. Že to má, kolik to mělo, říkal 9,5 a teď už to mělo kolem něco málo pod 9. Není to úplně ideální, ale jakož se podíváme na předpověď počasí, která není vůbec dobrá, tak není na co čekat, no. Jinak na tomhle poli jsou teda pěkný hrboly, jakože je to trošku na svahu. A jak jsou vydatný deště, tak tady jsou pěkný díry, no. Tak si se pěkně spolu sem namlátíme a ale tak to zvládneme. Jinak pokud se vám takovýhle styl videí bude líbit, tak není problém třeba i na to založit zvlášť kanál, kde bych se třeba víc věnoval tomuhle takovému stylu videí. Co se týče, co se děje u nás v práci nebo takhle. Protože jinak normálně nemám čas točit obvyklé videa, jako ode mě znáte. Což jakože z pozice kamery, zvenku, z drona, jo. Takže pokud by se tohle vám líbilo a pokud na to budu mít chuť a čas, tak není problém zkusit takovýhle styl videí. Ať už je to z pozice traktoru nebo manipulátoru či nějaké dělnické práce nebo opravárenské nebo uklízecí, je to v celku jedno. Nedělám tady u nás vyloženě jednu věc, je to spíš o tom, že co je potřeba. Každý máme nějaký svůj stroj, že máme tam určitý lidi mají nějaký stroj přidělený a starají se o to a jsou stroje, které nejsou přidělený a jsou de facto takový erární, jako je třeba tenhle ten Holland, ta 110. Jako s tím se třeba nahrnuje, tak s tím jezdí třeba druhý kolega, agronom s tím víceméně jezdí, což já jsem třeba na jámě s manipulátorem GCB. Většinou se s tím pak vozí brambory, kukuřice se s tím pak jezdí, GPSky, vožník se s tím dost jezdí teď. A smikmáři jsou většině smikování a sedí kukuřice, no. Jinak tu máme Lexio na 650. Samozřejmě je to službář nebo soukromník, který u nás je na službě. Svůj kombaj nemáme zatím a uvidí se do budoucna, třeba se pořídí. Jinak za sebou mám návěs od ZDT Nové Veselí, Grand Supra. To je dneska pěkně, no docela. A to, jak že včera pršelo, tak to teda práší, jak kdyby to drtilo teda, no. A jinak do komentářů můžete napsat, jestli se vám takovýhle styl teda líbí. Jakou mašinu máte vy. Třeba to mě třeba tam napište. A jaký třeba výnos máte řepky vy. Protože to sucho se na tom dost podepsalo a někde je to lepší. Někde pršelo třeba víc a někde míň, takže celkem budu rád, když do komentářů napíšete, jaký máte u vás výnos, nebo jak u vás, jestli u vás je celkově sucho, nebo tak, no. Jinak řepky máme kolem 100 hektarů, pšenice kolem těch 110, ječmen taky kolem té stovky, takže nejsme úplně velký družstvo, máme kolem těch 750 hektarů. Bohužel o ty pole přicházíme, ale tak co se dá dělat. Některý si něco se snad nabere brzo a nějak se s tím pokoušíme bojovat, no.
při dnešních cenách pozemků, které rostou, takže není to úplně lehký. Jinak nebojte, normální videa samozřejmě budou. Jak je čas, nebo když je chuť čas, tak na zajímavou techniku určitě dojedu. Jen prostě to mám teď časově, je to dost náročný. Takže na to moc času není. To Slovensko snad bude brzy zestříhaný. Nevím, jestli něco nenechal na zimu, abyste měli na co mě koukat. Takže určitě teď mnoho z vás je teď na poli, jako teď já momentálně. Takže nemám moc času koukat ty videa. Takže se uvidí, třeba něco se stříhám teď. Dával jsem tam teď z toho Agrifaka. Co Agrifana, samozřejmě ne Agrifak. Agrifana jsem tam dával, co dělal kamarád Andy. Je tam pak z pohledu 8400R z John Deera z lisování. A včera bylo nově vydaný ten Case Optum. Co jezdili se náže, takže mám toho dost připraveno, je toho ještě dost, ale není třeba toho úplně tolik, jak bych chtěl, ale je hlavní, že je něco a lepší upřednostňuju teda tu kvalitu než tu kvantitu. To je pak to člověka, když jezdí a furt točí jen, aby měl kvalitu nebo kvantitu, tak nedostane člověk takový kvality, jak bych chtěl, no asi. Jinak porosty řepky nejsou dneska letos moc vysoký, no. Jsou nižší, no, bylo sucho, takže když to potřebovalo vodu, tak nebyla. Když byla, taky bylo moc, že to spláchlo, takže dneska jsme třeba kopali do brambor, jako jsme skrz sadbu něco zjišťovali, tak já nevím, tam má 5 cm a tam bylo prostě suchá zem, jo, suchá hlína. Takže sice napadlo dost vody napadlo, ale prudký, moc prudký, nestíhá se to sáknout prostě, no. Ale tak to je vždycky je to, člověk není člověk spokojený vždy, no. Prostě buď prší moc, nebo vůbec, tomhle si člověk nevybere, no. Bys mohl mít jako plno, jsem myslel, že toto. No, ale i u toho lesa to bude mokřejší, ale tak jdem. Jinak má 7,5 metru lištu u nás na Vysočině ideál. Myslím, že větší už skrz ty kopce, co tady máme, tak by ani nebyla asi tak nějak jako moc dobrá, no. Takže si myslím, že ta sedmička je ideální, 7,5. Jinak letos se poprvé takhle zapojuju víc do těch prací, co se týká na poli odvozu a tak. Jakože se bude vozit sláma, tak samozřejmě asi zase budu manipulátoru a budu stohovat a vozit sváže balíky či schrnovat v kůlnách hromady obilí. Takže pokud vás takový styl videí zajímá, tak klidně to natočím, klidně tyhle ty. Asi tam toho bude víc toho manipulátoru, ale tak doufám, že by vám to nemuselo vadit. Takže takhle a jinak ještě nám toho zbývá hodně. U mnoho z vás, co koukám po Facebooku a takhle, takže tam už hodně lidí, co už má požních a diví se, že u nás jsme teprve začali. Takže takhle to je, no. Prostě Vysočina, no. Někde to začíná dřív na Vysočině, někde jde to o to, jestli to je zralý nebo ne, no. Necháme se doplnit. My to vysype a pojedeme to vyklopit. Máme to de facto za družstvo, takže to je kousek, takže se během chvilky vrátíme do toho sem ke kombajnu a půjdeme to zvážit a odvezeme to do kůlny. Jinak dneska jsme se byli podívat na otevřený novýho kravína, no, představení nového kravína ve Vadíně, to je kousek tady od Světla nad Sázavou. To fakt opravdu nádherný kravín, jako tak velký kravín jsem ještě v životě neviděl. Teda jako
tam říkali, tak by tam mělo být v přepočtu na 1000 až 1300 dojnic, což je úplně neskutečný. Ten kravín má asi na dílku skoro 200 metrů. Má to samou svou konstrukci, takže žádný slop, tam není tam žádný slop, který by něčemu vadil. Je to paráda, jako. Prostě obrovský kravín, jako. Dojít tam můžou najednou 36 krav, jsem napočítal, no vole, 36 krav najednou, snad napočítal a přistavili k tomu nový 3 jámy, no, úplně neskutečný jámy, to se s našima nedá vůbec srovnat. To bychom ani my na ten celý rok nenaplnili ty jámy. No samozřejmě, to se, nedá se ten podnik srovnávat s tím naším, no. No jak hektarově, tak de facto mají bioplinku a to je zase o něčím jiným, no. Až jak hektary a bioplinku, tak člověk může investovat, no. Protože tam se mu to navrátí zpátky. Jinak u nás se sláma řepková, jak už jste jistě viděli, tak se dává do řádku na slámu. A následně jí s tím stelem je na vodkomě, no. Takže není to jako třeba u většiny, že slámu, řepku drtěj, ale většinou to se sbíráme sbírákama, hodíme to na stok a pak si následně steleme na vodkomě, nebo když je, nedej bože, málo slámy, jako třeba letos, tak jsme s tím slali normálně tady na u dobytka, které prostě dává na mlíko, no. To znouza, ale už jsme nějakou, už jsme pomlátili nějakých těch 60 hektarů pšenic raných, ty jsou ranější, tak jsme slisovali nějaký balíky a něco se vozil na volno, takže už zase mají tu slámu a je to v pořádku, takže to paráda a jinak traktory, co u nás máme nějaký velký, tak je to ten největší, co tady máme, tak je to Fendt 828, který převážně táhne jak ten sběrací vůz, ten potřebný Pettinger 10 000 kombilajna, tak vždycky stará se veškeré zpracování půdy, jak orba, příprava, diskování, tohle všechno jezdí on. Pak samozřejmě před skrt brambory, tak dělá hroby. A hlavně ty cenáže, no. S tím sběrákem jezdí dost, který jsme vlastně letos koupili. Jako je to neskutečný monstrum. Vyjde se do toho opravdu moc, no. Tu efektivitu práce na proti tomu, co jsme měli, toho starý Jumbo, tu 7200, tak se to nedá srovnat. Jak co se týče udržení půdy, to je jako, ty kola dělají prostě svoje, no. Bylo trošku mokrý jaro a ty kola nebylo znát, jakože by tam si tím sběracím vozem projel. Aha, Pavel už to dostal. Tak ale nepadej mi tady. Pavel už to dostal, je tady ještě Pavel, není už. Už to dostal, vypřál to. To zvážíme. Vidíme, kolik to má. No jo, Pavel, jo. No jo, to by jim šlo, no. Vykecávat se. To 50, 15, 54. Aha, to bych šlo vykecávat. Tak. Spůže mi dovezli svačinu. To je člověk pak nespokojený. Thank you.
Jinak nevím, jak je to u vás, ale u nás dostáváme svačiny. To jsem rád. Bez svačiny se nedá pracovat. Nebo já bez svačiny fungovat nelze. To odvezem. List na servisu rozdělený trošku. Tady máme mašiny tady. Vyklopíme, hodíme to tam. Si rozsvítíme na to. Tak jak říkám, no nejsme velký družstvo, ale snažíme se, aby to nějak vypadalo a fungovalo. Takže dělali se nové střechy. Postupně se to nějak modernizuje. Není to velký, ale srandy tady zažijeme kupec, takže myslím si, že paráda. Tak. Zpátky na pole, no jak říkám, je to kousek, takže na bohatě stačím jeden a když to bude dál, tak bude se jít určitě s kejsem s pomou 185 a s Megou. Jinak máme bejky, teď jsme znova to, takže máme znova bejky. Na tohle zbyl jaké méně odnos, no, ale jsme s tím měli nějaký problém, takže jsme museli dovážet nějaké to krmení. Ale to zatím vypadá, že by to mohlo být lepší, no. Takže kvíz se ještě kukuřice, už začíná kvíz, takže ta už asi moc neudělá, ale snad ještě trošku se schopí a vleze nahoru, no. Nějaký ten jetel, aby vlez a snad by to krmení mohlo být dost. Co se vykecávají furt? To by jim šlo tohle. No, nepodravuj. A my letos máme docela plný, takže se na to s tím krmením nebude tak hrozný. No. Ještě kukuřici musíme vymyslet, kam ji dáme. Měla by se uvolnit tamhle jedna jama, kam jsme dávali trávu. První seč, druhou. A snad se to tady nějak tak vyjde. No. Ne, jak to máte u vás? Víc lisujete slámu do balíku nebo to nemáte víc na volnou, na volnou slámu, jak už takhle dost tomu. Že někdo to dává dost na volnou, někdo vyloženě, třeba menší soukromíci to dávají, že jo, do balíku, protože to je pro ně dneska ohledně manipulace lepší. Tak třeba napište do komentáře, jak to máte vy. Tak pokud víte o něčem, o nějaký pěkný technice, která by stála za to ji natočit, tak mi klidně se nebojte se mi napsat jak třeba na stránku, tak i na soukromý profil.
čemu odepíšu, během toho neodepíšu, takže není problém se domluvit, když bude teda čas, který o tým moc není. Ale třeba nějaký ty siláže, nebo v celku je mi to jedno, když to bude nějaká zajímavá technika, tak rád přijedu, určitě, a není problém se něčem domluvit. Je na to moc čas není, ale po těch dních to už bude asi lepší. Takže pojedeme asi nahoru, pojedeme mu naproti. Ty hrozný hrboly, to by se i člověk na tom zabil na tom poli. Malý kocour tohle, no, tak mi to stačí. To stačí, je to takový, je to svižný, není to úplně nějaký dělo velký, ale na tyhle práce je to dobrý. Jezdí to, taháme zatím i na Harno a 4-torový od Pettinger, který jsme to skoupili, a úplně bomba. Co se týče těch Tater, jak teď je kolem toho hrozný halo, že to bude mít tachografii a povinný přestávky, a tak si ve finále za to může Tatra sama, že jo. Za to nemůžou lidi, ale za to si může Tatra, že prostě mělo to být určený jen de facto pro sektor zemědělství, ale prostě roznesli to i do různých firm, co se týče stavebnictví a těch dopravních firm. Takže to bylo jen otázka času, než na to někdo fakt pozorní, a že to je fakt problém, že to je špatný, a samotní kamionáci se to bouřejí na tom, že jo. Takže ten samý nákladák, jenom že to prostě má v techničáku téčko, tak může tam, kam kamion nemůže, jo. Což je jako jo, špatně, ale jak jsem říkal, mělo to být jen de facto pro zemědělství. Určený. A nikdo by s tím žádný problém si myslím neměl. Porovnáme trošku. Jinak jo, jsem blázen takových blbostí, ale to je určitě víc lidí z vás. Tady vyfoukáme, že máme kartku, kam jdeš. Každý má nějaký svůj styl. Co se týče, že to má čistě v originálu, že se mu to líbí, nebo prostě tam dá nějaký vychytávky, nebo nějaký prostě plišáky, záclonky, světla a podobně. Takže já jsem zastánce tohohle, no, že prostě trošku si to vyladit. No, někomu se to líbit nemusí, což jako někam to někomu nevnucuju. A takhle, no. Kolik máme natočeno, nevím, no. 7:45. Tak máme svačince hezkýho. No, paštiku. No, lepší než prbináček a 3 rohlíky, nebo dva. To bych asi neta, to je jako ne, to moc ne. To moc ne, jako. Jsem zdravý, dokud to půjde. Kdo by rád co nejde, co to bude, a uvidíme, co to udělá z velkosti, no. To přes den moc nesvítilo, bylo to furt takový, chvilku svítilo, chvilku ne, jo. Vítr taky moc nefoukal, takže uvidíme, jak to bude. Jinak dnešní přáníky to nic moc, no, akorát to zkazí práci, a když to, tak spadne moc vody, která akorát oteče, a není z toho nic, no. Lepší, když 10 dní neprší, udělají se žně, a tak ať si prší, jak chce, no. Pohonují se zase, se řepka, a může si pršit, jak chce.
A tak hlavně, že prší lepší, než kdyby nepršelo vůbec. S tou vodou to je fakt problém. A bude. Hlavně ty lesy, ty jsou úplně... Nevím, jestli vy máte nějaký les, ale já jako s otcem doma máme. A jako to, do toho lesa je to lepší nechodit, no. Protože jsme mám celou zimu, každý víkend jsme chodili. A prostě... Teď jsme tam přišli znova vojány po... dvou, třech měsících, co jsme tam nebyli. A jako zase tam je cených kolik jich stromů, takže zase bude v zimě se zase bude dělat v lese. A to je furt dokola, s tím kůrovcem to je boj a asi prohraný. No. A tomu to je všude, jako jestli vy máte i les, tak to znáte určitě taky, že prostě s tím kůrovcem je problém. No. A bude. Kolik třeba má váš podnik hektarů, kde děláte, třeba to mě třeba zajímalo, že s tím vším třeba se můžete podělit v komentářích a že se to pročtu. To rozmanitý, no. Jinak co říkáte na nový klasy, na nový řady Alexionu. Jako, to jsou krásné mašiny, jako, až to vidět na poli, tak by to taky mohlo vypadat dobře, no. Se uvidí, jak to bude vypadat, no. Jestli to bude až příští rok v Česku, ale asi nejspíš jo, protože vlastně nový Lexion je ta 780, tuším, to ten Teratrak, že je v Rostěnicích, že byl letos ten novej s tou novou lištou, s tím Kenvio, myslím. Nebo nějak tak myslím, nebo teď nevím přesně, jak se to jmenuje, ta lišta. Ale vím, že tam byl skrz předváděčku. A jako fakt to vypadá krásně. Ta lišta je jako paráda. Vypadá tady krajina u nás. Kopečky, no ale tady hezky. Není to nic extra pro některý třeba, ale... A to má každý asi, že se mu prostě u něj doma, to je prostě doma a takový, no. Jinak ještě tour Slovenskou, na Slovensku o Svilážích se teda to chystáme na Slovensko. Ještě přesně nevíme, nebo už víme, ale zatím neprozradíme kam. Uvidíme, jestli to vyjde, snad jo. Měla by tam být i pěkná technika. Ale všechno se to bude odvíjet od toho, jak bude čas, no. Ale chtěli bychom aspoň ještě letos jít na to Slovensko a něco pofotit. My jsme tam byli vlastně 5 dní od pondělí do pátku a úplně ideální stav, úplně paráda, akorát jako už třeba víc dní už by bylo moc. Ale míň třeba dní je to fakt tak málo, těch 5 dní je fakt ideál, jako. A v tom složení, co my jezdíme, já, Kristian a Aleš, tak úplně jako bomba, paráda. To mi vyhovovalo a ještě teda Koubič, který nemohl, který teď už chodí do práce, tak ten nemohl, ten samozřejmě by byl taky mohl, chtěl jít s náma, ale v tom složení, co jsme byli, tak to prostě byla jakože paráda. Jako spolupráce, i řidiči byli ochotní, byla to úplně paráda, takže na to Slovensko jezdím rád. Jako třeba jsme navštívili letos zase služby Michal Horák. Letos jsme bohužel Michala nezastihli, ale byl tam Johnny Urban, Chick Farming, takže to určitě znáte, který tam letos u něj jezdí na kombajnu. Takže jsme se tady zastavili a stávili jsme tam krásný krásný den a půl. Natočili jsme, nafotili jsme nějaký ty fotky a videa a myslím si, že dobrý, takže Kristián, myslím, že už svou galerii vydal a my pak dám do odkazu do videa pod video, že bude to možno se podívat na ty fotky. A Aleš Mejzlík je zatím asi nevydal, že z dostatku času,
ještě nevydal, ale myslím, že už je svak na to mákne a vydá všechno. Jinak nějaké video z tour, co se týče zákulisí nebo nějaké tyhle ty takové to podobné cestovní video, by mělo být od Aleše i v podání zvuku reálných strojů. Bude od něj a ode mě čistě z těch mašin. Měli jsme teda v plánu, že uděláme něco, co se týče cestovního videa, ale nakonec toho spadlo, protože to bylo časově dost náročné, ale příští rok nebo příští tour bychom to snad už mohli dokupy dát. Takže snad se to podaří. No. Tak si říkám, zkusit to má všechno a musí se do toho jít prostě. Ale to člověka musí bavit. Jak to člověk nedělá s chutí, tak na tý, na tom výsledku je to vždycky vidět. Jo, na tom výsledku to je vidět a je to pak špatný. No. Když to je vidět, že člověk to nemá rád, že to nedělá s chutí, tak ten výsledek je hned jinačí. Pomalic, aby jsme tady nechytli nějakou díru od prasátka. Tak. Jinak mráky nám hezky se udělali mraky. Západ slunce neuvidíme, sakra. O, tady je Rigol, aj druhej. Tady to určitě je, ježišmarja maga. Jsme ho chytli. No nevadí. Tohle Pavle balík, zase necháte mi balík. Hele, mě že ne, mě se to neskutálí někdy z kopce, no, to vidím, Pavle. Dojdeš si to uklidit. Ach jo, Pavle, to seš prostě ty, no. To seš prostě ty, Pavle, no. A ne, on jde, on když chce, tak je Pavel šikovný. Zase musíme pochválit. Jeden to vyklopit a s váma se pomalu rozloučím. Takhle chvilku a... Takže jak jsem řekl už na začátku videa, že pokud se vám takovýhle styl videí líbí, de facto nazval bych to život z JZD, nebo spíš z JZD. Z družstva, obyčejného družstva, který nemá nějak velkou rozlohu ani nějak extra výkonné mašiny prostě. Je to prostě klasické družstvo s pár fajn lidma, který se snaží, aby družstvo někam, aby to někam směřovalo a nějak to je vypadalo. Takže pokud se vám takovýhle styl videí líbí a máte o to zájem, tak mi tady ten komentáře vidět. Můj hlas trošku ještě nervózní, jelikož to není to, co bych jsem dělal celé teďka. Je to něco jiného, ale říká se, že do nových věcí se má jít. Mají se zkoušet tyhle nové věci. A já to zkusím. Zkusíme to, co to udělá. A třeba z toho bude de facto novej nějaký díl nebo tohle. Takže já doufám, že se vám to video líbilo. Pokud chcete, dejte odběr, like, můžete sdílet a hlavně komentujte, protože mě zajímá váš názor. Takže mějte se hezky a u dalšího videa čau.